Ahoj kamarádi, dneska nečekejte nic světoborného, já jenom v rychlosti, než se setmí, už padá tma, tak bych vám chtěl natočit jenom takový krátký video, víceméně takovou dopisárnu. Vzal jsem si tady vytištění dva dopisy od vás, tak bych je tady chtěl jenom v rychlosti přečíst. První je od Radka Nogola. Ahoj Dago, díky moc za další video. Praktické věci pro užití v nouzové situaci je super nápad. Jak si říkal, jsou to celkem normální věci, jenomže člověk si to určitě neuvědomí. Takže je super to mít takhle přehledně vysvětlené. Hned se přimluvám za pokračování. Divu zvuky, to je PSJ, však jdem na něho. Jsem zase jako rachotí, takže toho si nevšimejte, jo, to je v pohodě. Hned se přimluvám za pokračování. Díky moc za odvedenou práci. Už jsem ti nějaký mail děkoval, tak to bude působit, že se opakují, ale hluboký respekt. Celkově ti přeji, ať se ti to nějakým způsobem vrací, myslím jen finančně. Myslím to podle sebe. Já třeba maluji obrazy a sám mám dobrý pocit, že se mi něco líbí, jak jsem namaloval. A pak je ještě přidaná hodnota, když mi to někdo pochválí na webu nebo Facebooku, nebo osobně na výstavě, a pak je ještě další přidaná hodnota, když obrázky někdo koupí. Takže bych ti moc přál, aby se ti to všechno vracelo ve všech možných způsobech, jak to nazvat, těch pozitivních energetických i těch velkých. Napadl mě jeden námět. Zvlášť, jestli se třeba nebude někdy v budoucnu hodit, a sice, že nastane situace, že máš cca jednu minutu na to, aby si se zbalil doma v práci a zmizel co nejdál z města. Minutu máš na to, aby si pobral všechno, co můžeš zúžitkovat. Ona ta minuta je hrozně krátká doba. Člověk musí zatraceně dobře vědět, co vůbec doma nebo v práci má a hlavně kde to má. Je možné, že důležité věci, které má člověk zažité, nůž, sírky, nebudou vůbec k dispozici a člověk musí přemýšlet o improvizaci, o tom, co by šlo zúžitkovat nebo třeba využít jinak, než jsme zvyklí. Což myslí jako návaznost na mé video o cyklojuši. Je to něco jiného, než se připravit promyšleně a pečlivě, případně mít čas něco i dokoupit. Sám, když se balím na nějakou akci, některé potřebné věci hledám nebo zjišťuji, že už ani nemá. Třeba by to šlo i do videa zakomponovat tak, že divákům řekneš, že nyní mají jednu minutu na zabalení a tu minutu nebudeš nic říkat. Jen pak prostě oznámí, že je konec. Předpokládám, že video bude většina lidí koukat doma nebo v práci. Pak třeba říct o tvých zkušenostech a nápadech. Však uvidíš, že si se ti ten podnět něčemu hodí. Ještě jednou díky moc a měj se nejlíp, jak to jde. Čau Radek. Nevím, jestli to říkal na začátku videa, je to mail od Radka Nogola, my si občas píšeme. Radku, moc děkuji zase za ten další mailík a i za tu pochvalu, samozřejmě moc děkuji. A jenom se chtěl v krátkosti vyjádřit k tomu, jak jsi vlastně tady uváděl o té minutě. Ta minuta, to je šibeniční čas jak prase, jo, že to tak musím říct. Za to nezbalíš nic. To v podstatě, když bych to měl vzít jako bernou minci, to tvoje zadání, tak bych v podstatě vzal peněženku, klíče a šel bych pryč. Nic jiného bych nestihl, ani bych vůbec nic jiného neřešil, protože já tyhle ty věci mám pořešeny tím způsobem, že mám spoustu věcí mimo domov. Jo? Mám prostě za městem jakoby zakopanou v uvozovkách mrtvou schránku, kde mám fakt trochu peněz, nějaký prostě zálohy dokumentů, trošičku jídla, blanket, jo, jako takovýhle prostě věci, zápalky samozřejmě a to. Takže já to mám vyřešený tímhle tím, že v podstatě by se mohlo stát, že mi někdo zavolá domů, se ani nevracej, čeká tam na tebe, a teď ho nevím koho uvíc, že, jako nebudu vádět policii, ale čekají tam na tebe marťani a chcou tě odvíst pryč, jo, takže mám to vyřešený tak, aby kdyby něco takového se stalo a měl bych trošku štěstíčka, dozvěděl bych se to dopředu, tak už bych se domů vůbec nevracel, jo. Měl bych prostě k dispozici nějaký starý telefon, nějakou přednabitou simku a tak, pár kontaktů, říkám peníze a takovýhle věci. Mám to jednak za městem, mám to jednak vlastně v podstatě ve všech oblastech, kde se jako někde pohybuju nebo kam jezdím často, to skoro vůbec nic nestojí, vzít si nějakou svačinovou krabičku s dobrým těsněním, navazat to vazelinou, do toho si naskládat ty věci a někde to mě zakopaný. Mám to i tam, kam chodíme jako na výlety nebo tak, tam mám i třeba nějaký nářadí, abych to netahal, mám schovanou sekerku, pilku, mám tam plakový hrnec, to používám místo kotlíku, ale to je zase na jiný video, že to má spoustu výhod. Takže v podstatě takhle bych odpověděl k té minutě. Kdybych měl brát skutečně tu minutu, popadnu peněženku, kde mám vlastně doklady
popadnu klíče, které by mi třeba pak už na nic nebyly, ale jako a vypadl by z baráku klíč a už by mě rodný nikdo neviděl. Prostě myslím si, že s těma věcma, co mám někde jakoby jinde, tak bych se dokázal nějak otřepat a zase znovu začít fungovat. Radko, ještě bych ti chtěl poděkovat, tak já jsem se díval, já jsem nějak věděl už z minula, že vlastně ty kreslíš a takovýhle věci. A já dneska, jak mi přišel ten mailík, tak jsem se podíval jednak na tvůj Facebook a jednak na tvoje stránky a já ti musím rozhodnout pochválit za to, mě to první jako oslovili, jo, a teď pro ostatní, že se mě na to bude dívat, to neříkám jako reklamu, že jsme si domluvili nějakou reklamu, vůbec ne. Je to takový klub, takový správný borec a ten krásný parokresby a akvarely. Mrkněte se, Radek Nogol, teďka, a prostě buď to vyvíjete, nebo to ještě najdete. A moc se mi to líbilo, moc mě to oslovilo. Tam třeba ty parokresby s tím starým člověkem, takovým zamýšleným, nebo tak. Dost na to koukal, jo? Moc se mi to nestává někde u internetu a zaujalo mě to. Takže ti za to jako děkuju a taky přeju, ať ti daří. A budeme v kontaktu. Tady mám další mailík, to vlastně nebyl mail, to byla zpráva do Facebooku. Kamarádi, já vám moc děkuju za všechny facebookové zprávy, ale reálně, já je stíhám jenom číst, já prostě když večer přijdu, tak ty zprávy tam skutečně tolik, že vy mi občas vynadáte, že vám neodepisuju a já se prostě divím, že mi nadáváte tak málo, že skutečně třeba ani na ten pozdrav neodpovím nebo tak. Je to takový můj velký problém a nevím, jak z toho ven, jo, ale není to, že bych třeba zrovna konkrétně tobě, co jsem neodpověděl, takže bych proti tobě něco měl. Je to taková moje špatná vlastnost, plošně prostě nestihám to. Ale tady jsem si vypíchl jeden, co mi přišel včera od Tomáše. On se mi představil celým jménem, ale prostě nechce, kdybych to náhodou četl nebo použil, tak abych použil jeho příjmení, tak to budu respektovat. Ahoj, jmenuji se Tomáš, je mi 43 a jsem z Ostravy. Tolik představení. Přijde mi to jako slušnost. Ty o sobě taky dost řekneš, tak jak víš, kdo ti píše. Poprvé jsem tě zaznamenal na specnaz.cz a teď sleduju tvoje videa na YouTube a musím říct, že je to super. Nejen spousta zajímavých informací, ze kterých je vidět, že nejsou vycucané z prstu, ale je za nima nějaká zkušenost, ale taky je super tvůj projev. Žádný namachrovaný rádoby speciál a fighter, ale pohodový a pokorný týpek. Za to taky mrzí. Samozřejmě, když narazím na něco, co bude vidné, tak na to. Ale to není předmětem této zprávy. To je věcná bolest. Samozřejmě, ale to není předmětem této zprávy. Kromě poděkování mám dvě otázky náměty. Za prvé, chrám. Což může být při skrytém přežití a skrývání problémů. Obzvláště když je člověk sám a nemá parťáka, který drží hlídku, nebo se prostě zbíjí a to není. Nepomáhá ani spát na zádech a tak dále. Hlavně je to únavné, což v lese bývá. A chrapot rozléhající se nočním lesem není ani OK pro případné pronásledovatele. Je na to nějaká finta? A druhá otázka. Mám rád Oderské vrchy, ale je to tam samá štola pod břidlící. Teď v zimě je v nich teplejší než venku. Kromě rizika propadnutí a tak dále, čili jsem si vědom, je riziko otravy metanem, co s tím? Díky moc za vše, co děláš a pokud bys třeba chtěl dotazy přečíst, tak prosím, neuváděj mé příjmení. Ať se ti daří a třeba se někdo potkám. Ahoj. Tomáši, ahoj, děkuji zase za pěknou zprávu. A k té první otázce, já jsem si to právě schválně vybral, protože ta otázka je strašně důležitá, chrápání. To má snad skoro polovina lidí a není to vůbec žádná legrace. A přesně jak píše, je to unavný, zvlášť když se někde pod tlakem, někde třeba v lese nebo kde člověk spí, že není úplně doma, tak je to takový unavný a člověk chrápe víc. Rozlíhá se to v lese jako hrom a pokud nevím, jak to říct, prostě pokud fakt myslíš vážně nějaké chození do lesa i v rámci nějaké bojové přípravy, tak by se to chrápání měl zbavit a každý by se ho měl zbavit. A bohužel není na to žádná finta. O žádné nevím, je spousta věcí, různý magnety, různý, co drží bradu, různý nějaký polohy a tak, nic z toho nefunguje, ani trvalé, a to jsou to takový babský rady, aby z lidí vytáhli peníze a nepomáhá to. Jediné, co vím, že je víceméně spolehlivý, nebo co může zabrat,
aspoň nějak, tak objednat se do spánkové laboratoře a tam prostě se vyspíš sám a oni tě prostě natáčí, snímají tě různýma takovýma přístrojema. Přesně ten tvůj spánek prostě zaznamenají do počítače, rozfázují to a víjou vlastně, kde je problém u tebe. Konkrétně u toho konkrétního člověka, jako u tebe. Oni zjistí, jaký je druh toho chrápání, jestli to je nějaká ta apnoe, prostě velký zadržení dechu až na několik sekund a pak, jak si člověk nadechuje, spadne mu jazyk, tak vlastně začne chrápat. A nebo je to takovýto klasický chrápání. Takovýto klasický chrápání se dá potom vyřešit nějakou operací a nejlíp laserovou operací. Je to hnusárna, bolí to, je to náročný, nevím ani, jestli to proplácí zdravotní pojišťovna, ale skutečně bych velice, velice radil, aby člověk do tohohle toho šel, pokud je to chrápání nějak nabíl. Každý chrápe, když je hodně unavený, občas zachrápne nebo tak, ale nedá se to řešit nějakou fintou, musí člověk do té spánkové laboratoře nechat se vyzkoumat, v čem je ten jeho konkrétní problém a pak fakt jít na tu operaci. A je to víceméně, oni tam uvádí úspěšnost až 90%, že vždycky to chrápání se zmenší a až 90% lidí, že by měli přestat chrápat. To nikdy tak nebývá, jo? To jsou vždycky ideální počty. A i kdyby člověk 80% třeba se mu to zlepšilo, anebo budeš mít prostě štěstí a to chrápání přestane. Je to fakt hodně důležitá věc, proto jsem si to vybral tady do toho videa pro ostatní. Chrápání by měl člověk, který chodí do lesa, nebo voják, chrápání by měl řešit. Protože každý den spíte a každý den chrápete a to je, může být člověk jak chce vycvičený, ale lehne, je zranitelný a začne chrápat a to jsou desítky, stovky metrů, jak na sebe přitáhne prostě pozornost, takže chrápání určitě řeší. A ta druhá otázka, ty štoly. Já s tím nemám velkou zkušenost, ale obecně vždycky štola je past. Jo? Jeskyně jsou trošičku méně nebezpečný, můžou tam být samozřejmě nějaký kapsy s oxidem uhličitým a teď zase já už vidím speleologii, jak mi vynadají, že jsem řekl, že jsou jeskyně méně nebezpečný. V rámci porovnání s nějakýma štolama, tam prostě se může řítit strop a všecko. Asi bych vůbec štolu nedoporučil jako na nějaké přespání. Když se ztratím v lese a fakt mám riziko, že bych do rána umrzl, jo? Jako, že prostě je fakt zima, tak bych do té štoly nouzově vlezl. Ale jako na nějaké obývání má to víc nevýhod než výhod. Může tam být metan, různý oxid uhličitý, nebo co může z té země vyvěrat. Je tam i nepříjemný prostředí, můžou tam být prostě plísně z nějakých tlejících věcí nebo ze zkaženého vzduchu, bude tam méně kyslíku nebo tak. Může to samozřejmě vybouchnout i ten metan. Co tak rámcově vím, ale tohle už není vůbec můj obor, že jsou prostě ruční přístroje, který dokážou oxid uhelnatý, všechny výbušné plyny nebo hořlavý plyny, používá se to v domácnostech jako hlásiče, stojí to od 15 stovek do x tisíc a ten by třeba ten metan nějakou tu nebezpečnou koncentraci už mohl rozeznat, ale jako kupovat si kvůli tomu, abych přespával ve štole prostě ten přístroj. Je to možnost, jo? Říkám to tady jenom to, neznám na to žádnou fintu, jedině, že prostě člověk třeba ví o konkrétní štole nebo o konkrétní jeskyni, že tam před ním x lidí přespávalo, x lidí pobývalo a nic se jim nestalo, tak ta je bezpečná, jenomže zase, když to x lidí, moc lidí zná, tak je to moc náraně. Když vás budou někde hledat v nějaké oblasti, v nějakém lese, tak vždycky budou prověřit i takovýhle ukrytý, jo? Prostě nějaký hájenky, krmelce, štoly, jeskyně. Na to se vždycky první ti lidi zavněří. Takže štolí dobrá věc, ale určitě radši obětovat hodinu a půl času a udělat si vigvám prostě z větví, na to nahrabat trochu sněhu a snažit se přespat v něm, než nevím, jo, já bych ty štolí moc nedoporučoval. No a to je pro tohle videjko v krátkosti všechno, už se nám stmívá, už trošku musíme někde se taky pohnout a takže je to všechno. A píšte mi a ať vás sní velká výš. Kamarádi, ať se daří.